Zdravím vás na e-shopu Hopsej.cz. Dneska si řekneme něco o InMotionu V5F. Pro koho je tahle jednokolka určená? Úplně nejlepší volbou je pro děti anebo ženy, obecně lidi, kteří by měli problém tahat těžší jednokolku, která má třeba 15 nebo 20 kilo. A pro ně je to prostě super, že má jednokolku, která jede super rychlostí, ale přitom je docela snadno vynesou do poschodí. Pro koho není určená? Není to úplně ideální volba pro větší chlapy nebo obecně lidi, prostě, který váží 100 kg a víc, i když v popisku je napsána nosnost 110 nebo dokonce 120 kg. Jo? Proč ne? Naučíte se na ní. Jo? Těžký chlap se na ní klidně naučí, na to naučení vám splní vaše očekávání, ale nemá dostatečný výkon na to, aby vás nějak pravidelně tahala do nějakých delších kopců. To znamená, pak když máte přes 100 kilo a jeli byste do prudkého kopce, už nepočítejte s tím, že byste jeli tou maximálkou. Jo? Jakmile už pojedete 20 km hodně, tak se blížíte hodně tomu limitu. Takže po rovině OK, ale jestliže máte po cestě kopce, nebo jestliže chcete opravdu jezdit maximálně rychlostí, kupte si něco výkonnějšího. Ještě jedna nevýhoda, proč jakoby třeba se rozhodnout spíš pro nějakou větší jednokolku, když se na mě podíváte, opírá se mi to tady hodně nízko. Když se podíváte na její starší sourozence, nebo na větší sourozence V8 nebo V10, tak ty se vám opírají v těchto místech a ta jízda je najednou mnohem pohodlnější a máte tam nad tím lepší kontrolu. Jo? Takže když to shrnu, super jednokolka na naučení, super jednokolka, když potřebujete nízkou hmotnost a krásnou rychlost. Pakliže jste hodně těžcí, nebo chcete jezdit opravdu větší rychlostí, nebo pokud máte po cestě prudké kopce, kupte si spíš vyšší model. Doufám, že se vám V5 nebo V5F-ko líbí. Pokud byste ho našli kdekoliv na internetu za nižší cenu, určitě nám napište, my tu cenu dorovnáme nebo ještě třeba předeženeme a hlavně nás tím podpoříte, jestli se vám líbí tohle video. Takže nás sledujte, lajkujte a budu se těšit někdy na nějakým pojezdu. Mějte se, čau!